vítám u dalšího videa s 10 faktů o Tarem, jo? Bude to asi sranda, nevím, jak se vám to bude líbit. Doufám, že se vám to bude líbit, když tak zanechejte like nebo dislike, já to nějak pochopím, ale hlavně dejte odběr. Takže jdem na to. Co je? Kámo, stávej! Bando, nebo mě krapsy. No co je? Hej, proč furt natáčíš každý den? Mě to Kámo, stávej, pojď. Kámo. Já už všechno nudí, kámo. Natáčet nechci, zrovna teď natáčíš, tak jo. No čau. Já svůj parku. O mým palku zebe, kolik. Jako, ale lidi. Jako já jsem tak dobře spal, ty mě zbudíš, pane bože. Co jako chceš dneska natáčet, pane bože? Kámo, dneska budeme natáčet o tobě. Co budeš pořád dělat? O mě? Tak to zase bude blbost. Proč? Kámo, ne. Dobře, tak jo, no. Když chceš. Tak začínáme. Tak jo, jakože zase budu úplně to, jo? Neschlej se kamkoliv jdeš. To je jedno, já potom jenom něco udělej za zvuk. Tak, lidi, já teda čekám. Jo, tak. Doufám, že se vám tohle fakt bude líbit. Budu moc rád, že se vám to bude líbit. Ale tak koukněte, jak to tady vypadá, jak mám na televizi, takhle. Koukněte. Jo. Tak já asi už půjdu hledat. Nebo ne? Nevím. Jo. Doufám, že ty videa vám připadají trošku ostrý, tak jdem ho hledat. Co zase dopadne, dědičky. Tak, jdem za ním. Kámo, co děláš? Kámo, co děláš? Dám pas, kámo. Lidi. To je ten poslední díl. Kámo, tady. Hele. Proč tohle děláš? No, že jsem mozlej přece, ne? A nebo dáme ještě fakty o stáně. No třeba. Musím ti vyleštit nohy. Zničil vidíčku. Ty voko, kámo, to ne. Já už jsem chtěl zase zpravo. Dobré. Kámo, já ty, jo. Tentokrát. Ne, tentokrát. Je? A tentokrát to musíme jít naplnit do vodu. No, super, takže to bude v pohodě. Tak, jdem ho hledat. To dopadne s tím Tarem. To zase je. Kámo, co děláš? Kámo. A co to? Počkej. Koukněte, je úplně prázdná. No koukejte, no. Koukněte. Úplně prázdná, ne? No jo, lidi. No. Já si nebudou už žádná party, kámo. Nebudem. Dej mi ten ručník. Dej mi ten ručník. Tenhle? No. Proč? To by se mohl to, ne? Já jsem tři do koberce. Fajn. Ne, lidi. A už si můžeš vůbec triko, jestli chceš. Jo, to je dobrý nápad, kámo. Ale zabru... Ne, kámo, jestli se na to... Lidi, tak jdem za ním. Ty, tu něco hraje. Hustý, kámo. Kámo, co děláš? Hurám.
Máhem. Ujde, já čunám. Vyšla vodka. Maj, ima. A to bude konec našeho videa. Asi to ukončíme. A maj, ima, hej. Lidi, přece mnou hrát hudba. Trošku blbý. No takže... Čau! Asi to končíme. Čau!